Když před jakýmkoliv hráčem zmíníte na Zephyr Team Fortress 2, myslím si, že bude i hned vědět. A pokud ne, tak pravděpodobně, že pod kamenem, anebo je jeho nejblížší hra dnešní Fortnite. Přece jen, tu tuhle hru spousta lidí miluje, ale zároveň nenávidí. Já jsem tak nějak něco mezi. Přesně není nic lepšího, než když zapneš Team Fortress 2, zapneš si jakýkoliv meč a hra vypadá pak nějak takhle. Úžasná hra. Takže po každém meči pak vyprávím nějak takhle. Ovšem to, co už spousta hráčů neví, a když říkám spousta, myslím tím spousta, kde vlastně TF vzniklo. Je vůbec nějaká tf 1 A jak nápad na TF vlastně vůbec vznikl? Na to se pojáme v tomhle tom videu. Takže se dojďte pro nějaké pití, jídlo, či cokoliv jiného a užívejte video. Píše se rok 1996 a na videoherním světě právě běží hra jménem Quake 1. Tato hra byla hlavně populární díky tomu, že obsahovala 3D grafiku. Ne 3D grafiku jako třeba Doom nebo Wolfenstein, ale přímo 3D jako 3D. Takže se ani nedivím, že byla tak slavná. Přece na tu dobu grafika úžasná. To, co taky na této hře bylo ale dosti zajímavé, že běžela na vlastním engineu, a to Quake engineu. Um, jen tak mimochodem, pokud byste si chtěli Quake 1 zahrát, můžete se zahrát zahrát na internetu, na webovce quake1.ru To RU vás jako možná vyděsí, ale je to v pohodě, věřte mi. Hrál jsem to ve škole. Každopádně zpátky ke quake. -u. To, že měl vlastně engine, přinášelo moderům to, že mohli dělat své mody do této hry. A mezi ty nejslavnější patřil asi Team Fortress. Tento mod byl dělán dvouma chlapama, který se jmenovali Robin Walker a John Cook. My v tomto videu vám prostě říkat Walker a Cook. Tento mod byl natolik populární, že si tyto dva chlapy zároveň založili vlastní studio Team Fortress Software, kde vlastně dělali updaty a plno dalšího pro tento mod. Dokonce tento samotný mod oslovil i Valve. A to už je co říct. Já se ani nedivím, přece jenom Capture the Flag, kde máte dva týmy, modrý a červený, a hrajete za různé klasy, jako třeba tenhle týpek s minigunem, nebo tenhle týpek, co má místo penisu raketomet. <týk> Tento mod byl prostě zkrátka výjimečný, speciální a originální. Takže se nedivím, že to i Valve oslovilo. Problém je takový, že o dva roky později vyšel Half-Life 1, který, jak asi víte, velmi uspěl. A zároveň z Half-Life 1 vyšel i vlastní engine. A to Gold Source. Víte, Volker a Cook původně měli v plánu předělat celé Team Fortress do Quake 2. Ale nakonec se na to vykašlali vzhledem k tomu, že vyšel Half-Life 1, Valve je oslovili a tak se rozhodli udělat hru přímo do Gold Sourceu. A já se jim nedivím. Přece GoldSource byl mnohem, ale mnohem lepší než Quake 1. Dneska by to byl teda engine, který by stal pořádně za ho... Ale dřív, dřív to bylo něco mnohem jiného a velmi speciálního. Takže na tu dobu to bylo něco jako pro nás Unreal Engine 5. -ka. Ale to zase odbočuju. Hned jak se začal dělat druhý díl Team Fortress, tak nebojte, nevypadalo to hned jako nějak takhle. Různě kresleně, no, pro podivně. Zkrátka, vypadalo to takhle. Ano. Vážně to, na co teď koukáte, mělo být původní Team Fortress 2. Nedokážu si představit, že bych prostě kámoši řekl Hej, jdeš hrát v Team Fortress 2? Jasný kámo, a zapnem tohle. Kdy to vypadá jak ty vole nepovedený díl Call of Duty, který vyšel do Gold Sourceu. Zkrátka, moderní realismus, války, úplně jako Team Fortress neúspěl. A tak v roce 1999 vyšlo úplně, ale úplně co jiného. A to Team Fortress Classic. Teď si možná za monitorem říkáte. Takže cukre, Tohle to je vlastně Team Fortress 1, nebo jak to je? Ne. Nebo, jakoby ano. Team Fortress 1 je vlastně Team Fortress, který vyšel v roce 1996 do Quake 1. Team Fortress Classic, který vyšel 1. dubna 1999, je víceméně Team Fortress 1.5. Zkrátka je to úplně stejné jako Team Fortress 1, akorát v Go Source Engineu, se spousta úpravama, jako úpravy modelů, úpravy textur a všeho možného. Nachází se zde klasické klasy, které můžeme znát už z druhého dílu, takže scout, inženýr, spy, sniper, heavy, medic, bla bla, bla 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 prostě strašně moc jich je. A většina z nich je víceméně úplně jiná. Teď to nemyslím zhradavé, protože to byly úplně všichni, ale třeba zbraňově, takový scout, který měl... Nelganu? Co, cože? Nebo spy z jeho speciální z funkcí, která mě vždycky dokázala potěšit. A to fejková smrt. Není nic než prostě nafakeovat svůj smrt, pak se zvednout a vše nezabít. Hehe. Problém je takový, že dneska je Team Fortress Classic celku mrtvý. Když už chcete na nějaký server, tak to buď není nějaký server, který by byl originál, ale jsou to nějaký módy. Nebo to je server, kde se nachází pouze boti. A nebo to je server, kde není vůbec nikdo. Takže, užijte si chození po mapě. Takový Twofort, však to je mapa z krabic, ty vole. Ale i tak, myslím si, že to je skvělá hra, skvělá odvedená práce. Sice bych si to asi úplně nezahrál, ale na tu dobu něco úžasného. Protože Valve ani několik let později začal vyvíjet Source Engine a zároveň Half-Life 2, který na Source Engineu právě běžel, tak se Team Fortress 2 opět odložilo. Již po druhé. Což z něho udělalo Vaporware. To znamená, že nějaký program, hra či cokoliv jiného je už dlouho ohlášeno, ale není zatím stanoven datum vydání ani nic takového. Pokud vás zajímalo, jak dlouho to bylo, tak to bylo nějakých 6 let co -co a nejsem si tak přesně jistý. Další problém byl takový, že se Volker a Cook víceméně rozešli a každý dělal na jiném projektu. Volker s jeho týmem dělali Half-Life 2, Episode 1 a Cook se svým týmem dělali platformu Steam. Jen tak mimochodem, Volker prohlásil, že těsně ještě před vydáním Half-Life 2 se na Team Fortress 2 pracovalo a byly tři a čtyři různé verze. Bohužel neví se jaké, což je v celku škoda. Uběhlo tak několik dalších let a na E3 v roce 2006, konkrétně v červenci, se oznámila Team Fortress 2 díky jejímu beta traileru. Hra dle původních trailerů vypadala tak nějak jinak. Přece modely a textury postav vypadaly jinak, zbraně, které postavy používaly, byly taky tak nějak jiné, jako třeba Nilgana, opět, nebo třeba házecí dynamity Demomena, což jsou celkem cool. Dále by taky stálo za zmínku, že hra původně vyšla i na Xbox 360 a PS3. Jenže se na ně jaksi zapomnělo a dneska jsou zapomenutý. Hratelná beta verze vyšla 17. září roku 2007 a byla pro všechny zákazníky, kteří si předobjednali Orange Box, což byl balíček her jako Half-Life 2 a Half-Life 2 epizod 1 a episode 2, plus k tomu portál a Team Fortress 2 samozřejmě. Také to bylo pro lidi, kteří si aktovali Black Box kupon, který byl k grafické kartě ATI HD 2900 XT. A také pro členy Valve Cyber Coffee Program. Omlouvám se za výslovnost, angličtina mi moc nejde. Beza pokračovala do oficiálního vydání plné verze hry. Plná verze hry vyšla 10. října 2007 a to jako samostatný produkt na Steamu, nebo také, jako již v tom zmiňovém balíčku Orange Box. Cena této hry byla nějakých 10 euro, pokud se nepletu. Teď si ale možná říkáte, takže Team Fortress 2 je placený, ale však i na Steam Free to Play? Ano, ale nebylo tomu tak vždycky. To se totiž změnilo 23.6.2011, kdy Valve oznámilo, že Team Fortress 2 bude Free to Play. Ale stejně unikátní předměty, jakože čepičky, zbraně, outfity či něco jiného, byly stále jako transakce, Takže víceméně z toho stále Valve vydělává. Od dne, kdy Team Fortress 2 vyšlo, vyšlo do hry 737 updateů. Což je celkem hodně na to, že ta hra je skoro 15 let stará. Problém je takový, že v dnešní době už na ní updatey moc nevycházejí a hra je prakticky opuštěná vývojáři Zkrátka, anti-cheat je hroznej, takže na každé druhé hře potkáte hekra. Spájové se až tu hru moc dobře naučili, takže je celkem nuda to hrát, protože vás každý spy backstabne, Prostě a jednoduše, hra už není co bývala. Lidé jsou už ani v té hře nepřátelí, takže po sobě různě útočí, což, co si budem... Už nemá ten správný Team Fortress 2 vibe. No a to je prakticky z historie Team Fortress úplně všecko. Pokud by vás zajímalo podrobnější historie, tak se koukněte na jiné a profesionálnější videa než to moje, protože to je dosti amatérské co nadělám. Pokud se vám takovýto styl videí líbí, tam dejte věd do komentářů a já se pokusím udělat něco jako já znova a znova a znova a, a znova. znova. No a to by bylo pro toto video všechno, takže já se s vámi pro dnešek kloučím. Pokud se vám video líbilo, dejte like, napište komentář, sdílejte mezi přátelé, pokud jste nový, dejte odběr. A to je zatím všechno. Zatím, ciao.